Takže já vás opět zdravím, přátelé, při svých výletech, ahoj. Tentokrát se nacházíme v Dolních Bořkovicích, kde na místě tvrze byl postaven tento krásný zámek, který v roku 1627 získává do své moci Polixenal Prštinská z Lobkovic. A ta ho vlastní, nebo její rod ho vlastní do roku 1948. A pak přišli bolševici, zámek znárodnili a udělali z takhle nádherného zámku sklady, pak nějakou školu a pak ho splundrovali. No a takhle splundrovaný zámek a zase dneska vrátili hradu Lobkoviců a ty se snaží z tohohle nádherného zámku něco udělat. Ale jak vidíte, je to ruina. No, tak jim popřeju hodně štěstí, aby z toho zase jednou zámek byl. Tak přátelé, my se rozloučíme s tímto nádherným zámkem, nebo s touto ruinou, ale třeba z toho někdy zámek bude. Pozdravím paní Polixenu Prštinskou z Lobkovic a vyrazíme na další. Dneska nás toho čeká ještě hodně. Počasí nádherný, co víc si přát.
Tak vidíte, přátelé, na vodní tvrze ze 14. století. Nacházíme se v Líběchově. A proč říkám vodní, když tady žádná voda nebyla? Tak ve 14. století tady bylo vody dost. Byla to vodní tvrz, taková nedobytná pevnost. No, v druhé polovině 16. století to přestavili na zámek, protože už skončila doba nějakých bitev a bojů. A v roce 1720 až 31 na rezidenční sídlo. No a v 60. letech to převzali Pražáci, muzeum, a udělali tady asijský umění. No, dneska tady není ani muzeum, ani asijský umění. Dneska je tady ruina, ale pořád krásná. Půjdeme se na ní podívat. Uchvatný zákoutí. Líběchovem jsem projížděl tisíckrát. A v životě jsem si tohle nevšiml. Opravdová nádhera. Thank you.
Tak se loučíme s Liběchovem, s vodní trzí a dneska renesančním zámkem, i když už to má za sebou, no snad ho je dohromady. A budeme pokračovat dál. Kdybyste nahoru projížděli někdy Liběchovem, já vám zaberu tam, nahoře je takový kostelík taky, ruiná, oni jsou všude ruiny, to je strašný, ale je tam krásný vyhlídkový místo, takže tam, když se postavíte, tak je to luxus. Já se tam ale dneska hrabat nebudu, protože mě čeká ještě spousta kiláků, tak uvidím, co toho stihnu a co všechno projedu. Tak přátelé moji, do sedel. Tak se nacházíme v Želízech, no a tady hrali to dvě čartovský hlavy, který vytesal do skály pan Levý. Tak to tady vypadá, ale já už to nepolezu dneska, už to mám plný zuby. Pergál. Tak kdybyste jeli skrz Želízy, kdo to neznáte, zastavte se tady.
tak se rozloučíme s vyhořelým zámkem v zahrádkách. Když budete mít cestu a pojedete na Českou Lípu, tak si tady stavte. Protože je tady klídek, pohodička, lavičky, odpočinek, takový relax. Ježišmarja, co mě kam šláp tady. No nic. Tak, takže ještě takhle no. Tak přátelé, to je pro dnešní den opravdu všechno. Já se s váma loučím. A zase na příštích z výletu. Ahoj.